Řekni wow. Wow. Ne, to už tak... Wow! Wow. Wow! Wow. A ty si říkej. Back! Back! Šamo! Wow! Wow. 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 Back. Wow! Wow. Wow! Wow. Já to říkej to. Wow! Wow! Šamo! Wow! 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 Wow. Paní, jak se právě cítíte, jaký máte názor na tohle okamžik? Natočí ten beďar zblízka. Dělej odpověď, jak ti kopnu. Cítím se velice výborně. Moje wow už začíná být skoro dokonalé. Pane Džbínku, jak se připravujete na soustředění s paní nějakou? Nebo se jmenovat? Těšíte se? Odpověďte nám, prosím. Čemo, chceš jít taky na soustředění s paní nějakou? S paní Wow! Wow, která je naštvaná, tak si vyber. Když začnu... Já se stydím před kamerou. Tak teď Díra. tak je tam zhodím, ne? Ne. Nenatáči ten beďar, nech ho. Nech ho. Teďka ty to putuje na jednu stránku. Ten beďar. Ať paní Wow! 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 Ten pán nám chce určitě nadat. Že děláme wow. Asi jo. Tak já to natočím. Jak nám bude nadávat. Tajná kamera. Oh! To je takový jako wow s takovým tím nádechem, víš takým. Víte, jo, tajná kamera. Úplně hloupá. Jo, ale ten pán nám určitě nadá. Tajná Skrytá kamera. Co děláš? Jede za náma? Ne, jede za náma. Dobrý den, máme. Ne, co? Dobrý den. Wow. Wow. Wow, tajná kamera. Dobrý. Ukaž, jak jsi tajný. Šemo, pan učitel Staníček chtěl záběr na tvoji hlavu. Tak mi to spadne a... Budem... Wow. Wow! Wow! A pak na to Dubinej nebude reagovat. To potom budeš... Wow. To potom budeš muset jít na soustředění. Wow! Tak já to vypnu. A půjdu zpívat.